Ahoj, máš tam jiné produce v Ráďu? No, tak to, tohle, jenom to, mám takovou náročně pozitivní informaci. Ne, nejto v rámci závodu. Nebo ne těhle závodu. Vyhádal jsem Francii. Vyhádal jsem Francii. Promiň. Jen teda, aby to vládě, když tak zařídil, ať to, ať tam počítají, že teda jedu. Jestli to teda ještě počítají, ať to případně dořeším jinak. Dobrý, tak jo, tak já tento dobu hádal, jenom teď se pamatuju, jestli byl odjezd ve středu ráno nebo v úterý, no. A to je jedno. Jak už mi v práci dořeším. S tím, že potřebuji být neděle zpátky, no. Nějak. Dobrý, tak jo. Tak mu to pak předej, až ho potkáš, nebo ať mi zavolá, nebo ať přijede.